Asi už jste dávno slyšeli, že princi Harrymu a herečce Meghan Markle, se kterou se oženil, se jim narodilo jaksi miminko. Ano, ano, miminko, ale nejvtipnější fotka na sociálních sítích, která nyní koluje, je, že oba dva sedí, respektive stojí, šťastně se tváří a drží v náručí kočičku. Podle velikosti kočky to asi nebude novorozená kočička, ale víceméně to vystihuje jediné, anebo možná mnohé. Není to jenom odkaz na to, že pravděpodobně vtipné jméno, kterým pojmenovala Meghan svoje dítko, tak je údajně taky možná, může být narážka na její první kočičku, která umřela, jmenovala se takhle, ale zároveň je to spíš určitá odpověď na to, jakým způsobem vlastně dneska můžete nebo nemůžete mluvit o Meghan. Z nějakého důvodu, cokoliv řeknete o Meghan a nějak se to třeba nešťastně, tak je to jakoby, nebo vlastně cokoliv řeknete, tak může být interpretováno rasisticky. Jenom proto, že Meghan má částečně africké předky, což je mimochodem ale velká výhoda pro královskou rodinu, protože oni jsou moc bílí na dnešek a potřebovali trošičku se oživit a Meghan Markle tak vlastně otevřela královskou rodinu i ostatním minoritám. A je to fakt, protože já tak vidím kolem sebe hodně, hlavně mladých žen, které jsou to třeba z Dálného východu nebo z Afriky a podobně, tak pro ně je to velká, jakoby ona je pro ně takovým vzorem, jakože všechno jde, když se chce. Nevím úplně jako co, jakože, že i oni si můžou vzít prince. Tak to bylo takový vtipný, ale to už školovalo kolem jejich svatby, tak to bylo pro mě úsměvný, protože mi to přišlo, jako kdyby Meghan tím něčeho životního jako dosáhla. Ale z jejich úhlu pohledu asi ano. Ale to je tak, jakože všechny teenagerky většinou jako sní o tom, že si vemou jako prince. Takže takhle bych to úplně asi, ale přišlo mi to vtipný prostě. No a teď je to trošičku ošidnější, protože tím právě, že ona má jaksi částečně ty africké kořeny, tak musíte vlastně být pozornější o tom, co řeknete. A třeba vlastně komikovi, moderátorovi BBC, rádia BBC se prostě podařil vtípek, ale přitom ten moderátor, který je prostě, on je známý tím, že má takovýhle jaksi neortodoxní typ, takový ten suchý anglický humor. Jo? A prostě dal fotku na svůj Twitter nějakého prostě bohatého páru, který si vede opičku a komentoval to právě tak, jako, že to je tedy královský pár si vede domů dítko. Tak samozřejmě vy se usmějete, protože normálně víte, že to je prostě, že opravdu je to jako cirkus, že se kolem toho dělá prostě cirkus. Fotka se moc líbila labornistům, kteří si ji hned sdíleli, protože oni jsou velmi protikrálovští, protimonarchističtí, takže oni v každém královském dítku nebo co pochází z královské rodiny vidí dalšího požírače našich jaksi daní. Takže asi takto. A někdy to trošku přeženou, popravdě řečeno, někdy se tak jako trefí, tohle bylo docela trefný. Nicméně ten moderátor dostal víceméně okamžitou výpověď a samozřejmě Meghan nebude za něj lobovat, stejně jako nelobovala za žebráky, kteří byli vyháněni z její svatby. Meghan je trošku zvláštní, moc tomu nerozumím, ona se sice na jednu stranu tváří jako levicová aktivistka, která si třeba i stoupala na vyhraně se proti Donaldu Trumpovi permanentně, takže se očekávají nějaký zase dramatický výstup z její strany, až přijede sem Donald Trump teď na návštěvu. A zároveň ona si samozřejmě prosadila do svého PR týmu, který oddělila od PR týmu vlastně z Kensingtonského paláce, protože oba bratry zastupoval stejný tým, tak si přivedla svou posilu, která je přímo velmi konkrétně napojena na demokraty, na Clintonovi, na Obamovi a tak dále. To možná asi vám potom řeknu jakoby zvlášť, což je takový zajímavý, že jí to dělá, že jí dělá PR, jo. Tak PR, no, prostě zesílají tiskový zprávy o ní a starají se o jejich Facebook, Instagram a tedy účty, které často i ukradly jiným lidem, z čehož jsou také aféry. Takže Meghan čím dál více přestává být oblíbená a Harry jaksi s ní, i když pořád mají ten dav kolem sebe. Nicméně vtip o opičce samozřejmě v žádném případě prostě nebyl namířený proti jejím etnickým kořenům. Naopak v dnešní době je to velká výhoda. Myslím si, že je skvělý rozhodnutí královny poslatý zhruba za necelý rok do Afriky, kde mohou s princem Harry jistě udělat mnoho práce.
Africe, ona má ráda Afriku, fotí se tam vždycky s dětma, jakože jim pomáhá. Myslím si, že může pomoct třeba ve sporu s bílými farmáři a podobně, kteří jsou zabíjeni a tak dál, takže tam jsou velké rasové čistky. A myslím si, že Megan konečně může ukázat, že také může přinést něco dobrého a nějak pomoci světu, nejenom dělat si selfiečka s africkými dětmi. Takže uvidíme, uvidíme. No, každopádně Megan má teďko svoji kočku, teda chci říct svoje dítě. A já mám tadyhle plyšovýho psa. Prosím vás, ne, abyste si mysleli, že já si říkám, že kočka a pes jsou snad neutrální, snad to na ničí původ neodkazuje. Kdyby o mě někdo řekl, že jsem opice, tak já bych byla na to pyšná, to mi věřte. Já jako miluju opice. Takže myslím si, že je škoda, že Megan se ani nezastane toho vyhozeného redaktora. Ale ona už je taková, je všecko jedno. Tak jo, mějte se hezky. A ať je svoboda slova, kterou i současný mladý pár jak si začíná popírat, no, co se dá dělat, to možná jsme to od nich mohli čekat. Mějte se hezky, hezký den přeje Janina z Londýna.